Krásný den a máme tady prognozu na další týden. Já ty prognozy, které vy teďka sledujete, jsou vždycky na týden, ale já je dělám tak 3 týdny dopředu nebo i někdy 4 týdny dopředu a je to jasné, nemůžu si nechávat tu práci na poslední chvíli. Jsem velmi zaměstnaný člověk a kdyby mi to náhodou někdy nevyšlo, tak by to byl průšvih. Když jsem to dělala tak, že jsem to vždy točila den předem, ale vzhledem k tomu, kolik mám práce, tak musím ta videa přetáčet a dělám to. Je to dobrý, protože vlastně mám na to prostor, klid a čas a vždycky natočím ta videa na měsíc a půl dopředu. No a potom dělám novou práci, připravuji různé online semináře, připravuji různé věci, všechno na www.astrobohačova.cz najdete. Píšu knihy, no a právě dnes bych vám chtěla, doufám, že už to v tu dobu, kdy to hlásím, bude aktuální, ale ano, bude, protože v tu dobu, kdy budete vidět tady tohleto video, tak už bude téměř hotová, mnou napsaná určitě ano, kniha Horoskopy na rok 2021, rok, který změní zcela vaše životy. Takže už teď, v době, kdy budete sledovat toto video, tak už můžete najít informace o této knize na mých www.astrobohačova.cz nebo na www.ibohač.cz. My máme teď velice zajímavé období, vůbec to, co se kolem nás děje, tak všichni žasneme, koukáme s otevřenou pusou, kdo by se nadal, že ty naše prognózy o těch omezení aktivit a činností budou způsobeny vlastně tématem, kterým nás vlastně příroda nebo vesmír upozorní na to, že je opravdu čas se začít jakože jinak chovat. A teď bych chtěla upozornit na jednu důležitou věc, už o ní budu mluvit teď pokaždé. Ti, kteří se mnou pracujete na sebekoučinku, vy víte, že minulý rok, jak jsme pracovali na beranech, tak jsem upozorňovala, že v letošním roce budou nějaká omezení, protože černá luna nám vstoupí do berana, udělá nám konjunkci ze slunce, bude to omezení aktivit. A teď upozorňuji na to, a taky na tom my v sebekoučinku pracujeme, budeme na tom pracovat dvakrát, že až vstoupí černá luna do býka, tak nastanou tady tyhle záležitosti. Ale nastanou záležitosti, které se budou týkat domovů, lidí, skupin lidí, bydlení, hledání nových domovů, stěhování se, přesunu, udržet si střechu nad hlavou, udržet si stabilitu svého bydlení, udržet si stabilitu své země, udržet si vlastně hranice svého vlastního soukromí, ať už na osobní úrovni, anebo udržet si vlastně hranice na úrovni států anebo nějakého seskupení. Takže prosím vás, ta černá luna v beranu v kombinaci s tím, že předtím je Saturn ve vodnáři a zase se opět Saturn do vodnáře dostane, bude o tady těchto tématech, takže my už je budeme mít zpracovány. Takže už zase budeme vlastně méně ve stresu, už to budeme více chápat, budeme na to umět více reagovat. Takže to je program sebecoaching a jedeme na to, co nás čeká v roce, teda co nás čeká v týdnu od 15.4. do 22.4., tak upozorňuju, že to sice není v tom týdnu, ale je to v tom týdnu, ale je to až od 23.4. proběhne novoluní ve znamení býka. A na to byste se měli všichni připravit, jestli si chcete o tom novoluní něco přečíst, taky www.astrobohačova.cz. A co čeká vlastně berany. Takže podíváme se na to 15.4. Tak, černá luna je stále v beranu, to budu beranům neustále omílat, protože oni mají karmický rok, který vytahuje jejich skryté bloky, rezervy, ale taky jejich skryté šikovnosti, vytahuje jejich skryté touhy, anebo touhy, na kterých pracovali, pořád to nešlo. Ta černá luna v beranu pomůže mnoha beranům zbavit se
různých zlozvyků a závislostí z minula, to už ale ta černá luna v Beranu tam stoupala v lednu, jo, Beraní, to znamená, že to už je dlouhodobější téma. A dokud byla v konjunkci se sluncem, tak brzdila nejen Berany, ale i ostatní v jejich činnostech a aktivitách. Teď se vlastně to slunce jakože rozběhlo, takže ty aktivity, ať už u Beranu nebo celospolečenské, se pomaličku a jistě začínají jakože rozjíždět. Ale černá luna nám teďka dělá konjunkci ve znamení Merkura. Teda ve znamení Merkura. S Merkurem, jo. To znamená ta konjunkce s Merkurem. Merkur máme komunikace, psaní, propagace. Takže tady zase ta černá luna nám může zbrzdit nějakým způsobem tuto oblast. A doporučuji v tomto období mít zálohované počítače, stáhněte si fotky z mobilu, abyste o ně nepřišli. Doporučuji ale v tomto období dávat si opravdu pozor, ale fakt, jako ať už v osobním životě, nebo ve veřejném životě na to, co říkáte. A hlavně může to znamenat, že co se týče jako komunikace, sdělovacích prostředků a tak dále, můžeme být i svědky nějakých třeba hádek nebo rozdílných názorů, jako buď na veřejnosti nebo ve státě. Prostě je potřeba. Tady to období nám ukáže sílu slova. Slovo totiž může ublížit, ale může také pomoci. Takže, když se podíváme na znamení býka, býkům vládne Venuše. Venuše je v blížencích, to znamená, býci přemýšlejí o jiném způsobu vydělávání peněz. Teď se to může trošku brzdit, protože Uran v býku je v kvadratuře na Mars, Lunu a Saturn ve vodnářích. Být si stále pozor na vodnářské energie a na všechno, co sebou vodnářské energie přinášejí. To znamená, že větší výdaje, nižší příjmy, nějaké plány, které úplně až tak nevyjdou, nějaké komplikace v oblasti cest a cestování a nedodržování někoho, něčího slova nebo nějakých slibů nebo něčeho takového. Blíženci, ti mají ve svém znamení Venuši. Venuše je krásně aspektovaná. Blíženci, prosím vás, teď zaříte. Máte sex appeal. Jste kočky nebo koření, jednali se o muži, jste přitažliví, můžete někoho zbalit, ale tu Venuši byste měli spíše využít k rozvoji svého já. To znamená žádat buď v práci, v osobním životě, nebo prostě žádat to, po čem prahnete, co chcete, a prosazovat si to, protože teď vám budou energie nakloněny i na úřadech. Jdeme na raky. Rakům vládne luna. Raci stále, ta luna je na začátku týdne, ona je rychlé těleso, takže ona ty aspekty dělá rychle, proto raci tak často mění své nálady, protože luna se pořád jako pohybuje, mění aspekty, mění znamení, mění svou pozici, takže i u raků můžete vidět časté změny nálad. Začne to tím, že emočně ten týden raci nějakým způsobem úplně až tak nebudou v pohodě, většina z nich, a proto je potřeba se do pohody dát něco silného, emočního, nějaký zážitek, něco, kdy jako tryskají slzy, ale pozor, může se také někdo velmi intenzivně smát. Raci, teď se dívejte třeba na nějaké zamilované filmy, na nějaké love story, jako teď si prostě přemýšlejte o tom, že vás někdo objímá, líbá, klidně si představujte nějaké sexuální zážitky v posteli, vlastně vaše fantazie, ať jede naplno, ať se trošku sklidníte. A je to z toho důvodu, že vy potřebujete ze sebe vyzařovat něco, jo. A záleží na každém rakovi, co chce, jo. To znamená, že je hodně raků, ale každý z těch raků má nějakou vizi, nějaký cíl, nějaké plány a teď je potřeba vyzařovat to, co chce, ale nepřebíjet to negativními pocity, protože v životě raků se mění společenství lidí, někdo důležitý je buď už pozoruje, nebo bude pozorovat a raci si dělají rozhodně pořádky v tom, s kým se přáteli a do jaké skupiny lidí patří. Lvi, takže lvům vládne slunce. Začíná to tím, že slunce má konjunkci s bodem štěstí. A lvi, jako by něco pochopili, lvům něco docvakne, něco jim dojde, něco, co jako dlouhodobě v čem tápali, vlastně trošičku se jim uleví.
To slunce je v aspektu, v kvadratuře na lunu ve vodnáři. Takže začíná ta tvá apas, tak to nás taky nezajímá. Takže já si vytáhnu, ať mi to tu tak neřve, když se mi přehodí ty tatvy. Tak, dobrý, super, jedeme zpět k prognóze. Vy, prosím vás, tady je hodně důležité nějakým způsobem zapracovat na svém zdravotním stavu, na své psychice, na své kondici a hlavně na pocitu spokojenosti sám se sebou a na pocitu líbím se sama sobě. To je velice důležité. To budete i potřebovat, jestli si koupíte mou knihu Horoskopy na rok 2021, tam se dozvíte, proč to budete potřebovat. Tak jdeme na pany. Panem vládne Merkur. Merkur je v Beranu a je v konjunkci s černou lunou. No, tak to, pany, co na to říct? Jako prostě vydržte, jo? Protože ten Merkur je teď brzděn tou černou lunou. To znamená, ta černá luna z toho Merkuru vytáhne, co to dá. To znamená, kdo má nějaké tajnosti a skrývá nějaké SMSky od milenců v telefonu, praskne to. Kdo něco slibuje a neplní, začne se to řešit. Kdo něco vykládá, někoho pomlouvá, někoho řeší, přijde problém. Prostě vy budete, pany, teď muset pohlídat toho svého Merkura a jeho působení. To znamená, že sklidněte se a vězte, že jak psané, tak vyřčené slovo má velkou sílu a může pomoct, ale může také ublížit. Váha vládne Venuše. Venuše se nám nachází v blížencích a je v krásném aspektu na lunu ve vodnáři a na Mars ve vodnáři. Tak váhy, jestli jste měli někdy nějaké aktivity, které se týkaly vodnářských energií, tak teď se něco jakože podobného může semlít, nebo na to budete aspoň myslet, nebo budete vzpomínat. Ta Venuše je o tom, že byste měli vyprávět své příběhy. Takže jestli jste měli v minulosti nějaké lásky, které úplně nedopadly podle vašich představ, tak teď vyprávějte své příběhy. Lidé to rádi poslouchají a možná, že vás uslyší buď nějaký partner, kterého nemáte nebo kterého máte, anebo vesmír vás vyslyší a uvědomí si, co jste chudáčci prožili a co už prožívat nechcete a přinese vám úplně jiné prožitky plné emocí. A tím, že je ta Venuše v hezkém aspektu na Lunu a ta Luna je v konjunkci na Saturna, tak to může být nějaká zkušenost, nějaké setkání se starším člověkem nebo s důležitým člověkem nebo předání nějaké hodnoty v životě, nějaké kvality. Tak štírům vládne Pluto, štíři mají pořád stejné téma, teď trošičku nám to tady ruší kvadratura na slunce Beranu. Takže štíři nějakým způsobem mohou řešit i beraní energie, ale to nemusí být lidé narození v Beranu, ale může to být to téma, které beraní energie představují. To znamená aktivita, jít vpřed, činnost, jako prostě nové plány, nové činnosti, nový způsob fungování. A tam se může u štírů jako řezat touha v něčem takovém být a zároveň být omezení něčím, co to nedovoluje. Štíři, stále si uvědomte, že to Pluto v Kozorohu je velmi silné teď v této pozici, že vy stále můžete používat svého magického vlivu na jiné lidi. To znamená, jste schopni zatlačit jiné lidi tam, kam je potřebujete mít, naslibovat jim. A štíři jsou geniální malíři slov, když vysvětlují někomu jeho budoucnost, tak oni to dokáží každému vysvětlit podle přání toho dotyčného jedince. V tom jsou štíři geniální, jsou to umělci, proto dostanou většinu lidí tam, kam je dostat chtějí. Střelci, takže jdeme na střelce. Střelci jsou ohnivé znamení, vládne jim Jupiter a Jupiter je v Kozorohu. Jupiter,
Tím, že je Jupiter vládnoucí planeta střelců v Kozoru, tak de facto ta pozice znamená, že se střelcům mají zvyšovat výdělky. Vzhledem k tomu, že jsme v situaci, v jakém jsme, a velká spousta střelců se živí buď pohybem na cestách, cestovním ruchem nebo něčím, co má společného s cestováním, s pohybem, s cizinou, se zahraničím, tak se jim v současné době může jevit, jakože se jejich výdělky přibrzdily nebo zastavily. Ale ono to je dvojsmyslné, protože střelci tím pádem začnou šrotovat v hlavě a přemýšlet o něčem jiném a dalším a pozor. Až tak přemýšlet většina z nich nemusí, protože už jim někdo, kdo je vedle nich, kdo je s nimi nebo kdo s nimi je nějak v kontaktu, kdysi dávno ty nabídky dal a oni se teprve teď ty nabídky začnou rozjíždět a projevovat. Tak, Kozorohové. Tak, Kozorohové mají stále Jupitera ve svém znamení. Ale pozor, je tam vlastně ten Saturn přesunutý do toho vodnáře. Takže Kozorohové teď vlastně by chtěli ten život mít jako jinak. Nové plány, nové aktivity, nové činnosti, nový způsob vydělávání peněz, nové přemýšlení, nové pracovní podmínky. Jakoby si Kozorohové teď do léta budou a vlastně ujasňovat nějaké věci. To, u Kozorohu to nejde říct, co bude v jednom týdnu jenom tak, protože je to totiž o tom, že Kozorohové tím, že ten Saturn byl dlouhodobě v jejich znamení, působil tam a změnil jim životy od základu. Tak teď, když on se přesunul vlastně do vodnáře, kde bude do léta, tak on ty Kozorohy trošičku vrátil jakože do té minulosti a oni si tam prostě dořešují teď ty věci z minulosti. Čili tady bych chtěla říct, jako prostě to, co už z minulosti tam nepatří, tak už to nebrát. To, co si z minulosti chtějí zachovat, tak to posílit. A teprve v létě, až budou jakože Kozorohové vyléčení z těch změn a nastane v létě, na podzim, na konci roku a hlavně v roce 2021 a vlastně 2022 nastanou ty změny, které se fakt promítnou do toho vydělávání, do těch peněz a do všeho. Teď se to zatím připravuje. Kozorohové, takže trpělivost. Rybičky, tak podíváme se jak Neptun. Neptun zatím je v klidu, rybičky, takže já si myslím, že vám úplně až tak nějaké drama nepřichází. Může se dostat nějaká zpráva, která nebude příliš pozitivní, kterou vy nebudete vnímat příliš pozitivně, protože se vám bude zdát, že vám to buď nevyšlo, nebo že vám někdo něco vzal, nebo že vám někdo něco zkrátil, nebo že jste úplně tak nedostali to, co si zasloužíte. Ale to je dočasné, rybičky, klídek, nic takového se neděje, vám se daří. Takže máme všechno, nebo zapomněli jsme na vodnáře, že? Zapomněli jsme na vodnáře. A jestli ne, tak já je zopakuju, ale je to tím, že já, jak říkám, točím videa dopředu na měsíc, takže vlastně dneska točím, za 3, za 4 týdny ho uvidíte, ale točím je vlastně jako celé dopoledne, někdy celý den, abych to měla předpřipravené tu práci. Takže se mi někdy může stát, že úplně všechno neudělám tak, jak by to mělo být. Takže teď to napravuju a jdu na vodnáře. Vodnáři mají ve svém znamení Mars, který je v kvadratuře na Urana v Bíku. Uran je vládnoucí planeta. Vodnářů může to být nepříjemné překvapení, může to být překvapení, které úplně až tak vodnářům se nebude líbit. Může to být akce, která se buď nepovede, nebo od které budou vodnáři očekávat něco jinak. A hlavně vodnáři, teď máte Saturn ve svém znamení, je to ochutnávka. Teď už začíná vlastně to období, kdy změny, které se ve vašem životě v minulosti udály, začnou teprve teď padat na úrodnou půdu a vám za 3 roky nezůstanou ze současného života, nezůstane kámen na kameni. Všechno je a bude jinak. Takže ahoj všem a těším se u další prognózy.